Dobrý den, já bych chtěl popřát všem ženám dnešnímu svátku to nejlepší za obec a za pořadatele, který tady se vám budou snažit zpříjemnit dnešní odpoledne. A nerad bych dlouho zdržoval, protože program máte nabitý, tak bych vám jenom rád připil na vaše zdraví a ať se vám to líbí. Popřát hezké odpoledne. Nyní vystoupí kroužek paní Strnadové, taneční klub, je to z Blatné, určitě ho už znáte z předešlého roku. Představí nám několik tanců a určitě bych vás poprosila, jestli byste obdarovali potlesky, protože pro mě to je největší odměna. Děkujeme a přejeme hezkou zábavu. Thank you.
připravili pásmo písniček, básniček. A ještě bych chtěla připomenout a trošku vám říct o tom, co se tady dneska děje. Dneska máme takovou oslavu mladé, že jo? A určitě se můžete těšit na nějaké překvapení. A dnešním dnem nás také doprovází kapela z Vršku. Určitě tuto kapelu znáte, je to country kapela a většina lidí pochází z Blatné a okolí. Doufám, že se příjemně bavíte a že budete mít hezké odpoledne. Moc vám děkujeme za pozornost a hezky se bavíte.
se představí děti s básničkami. Jako první nám přednese básničku Evička Korovská. Evičce je 10 let, jestli si dobře pamatuju, a chodí do 4. třídy. Na šňůrce mám od něj klíček. To je tamhle za potokem, doběhneš tam rychlým krokem. Máma už tě začala hledat, nesmíš tak daleko běhat. Do 4. třídy také chodí Honzík Jeníček. Vystupuje tady se svojí sestřičkou Kačenkou a přednese nám básničku Sněženka. Kamarádí se sluníčkem, co jí jarem buří. Sněženka je její jméno, ví, že snížek studí. Uvážeme do kytičky, sněženky i bledové, každý kluk i malá holka, zjera, co k nám právě přišlo, upřímně se raduje. Tak nám nedělá radost na zahradě a jednu takovou básničku si připravil Šimon Fist. Tak Šimone. Byl krtek, prosím vás, na jaře mě zbuďte včas, a potom se přikryl hlínu, spal mi jako pod peřinu. Přišla zima, prostá sníh, krtek třikrát moc nějaký, vyhrabal se v hlínu venku, na svět koukal hlínu. To je křivu, to je světla, to je ptáčku jedna, to je ptáčku jedna. Básničku k maminkám nám přednese Lukáš Šomrek, chodí do 2. třídy a určitě je to kluk jako Bůh. Mamko, mámo, mami, máme tě moc rádi, přejeme ti hodně zdraví a ti život s námi baví. Také hodně lásky, hlavně žádné vrázky, ještě hodně štěstíčka, tím končí nám básnička. Filip Šimunek nám přednese dvě básničky, Šimonovi... Filip Šimunek. Filip chodí do 2. třídy, je mu 8 let. A ono se mu to plete, prostě. Takže Filipe, pojď. Malujeme malou banky modrou barvu nebe. Nejkrásnější maminku jen tebe. Sladkou pusu jako med dostaneš jim okus. Ne, letí nejde kusinka. Dostanej maminka. Tak já se Filipovi omlouvám, trošku ho to rozhodilo, že jsem ho pojmenovala malinko jinak, tak chybička se vloudila. A další básničko nám tentokrát přednese Lucička a jmenuje se Lucinka Maroušková. Teď už já jsem to celý pomluvila, já už jsem celá popletena. Maroušková. A Lucinka chodí do 8. Se sluníčkem zem otvírá fontýnky.
kytičky všechno se raduje, zpívá a natuje jaro víta. První roste sněženka, malá bílá květinka. A druhý zase petrlíček nese s sebou zlatý klíček. Fialinka voňavá hezkou vůně rozdává. Papeliška střepatá celá je jak ze zlata. Chodí do první třídy, já se nad tím musím přemýšlet, co říkám, chodí do první třídy a přednese nám básničku Až já budu velký. Až já budu velký, budu chytat velký. Můj syn věří, to už jde čtyři. Na kanapé lehnu, ani trochu. Nám přednese básničku Ruce a určitě, když bude pomáhat mamince, tak ho ruka nezabolí. Pořádného kluka nezabolí ruka, udrží mu pero lehce, i když se mu třeba nechce, a na nosí má neumí, i kdyby mu ruce stuhla. Připravuje Kubíček. Kubíčko, vidím tě tam. A Kubíček nám přednese básničku Včelka. A Kubíček je předškolák a teprve bude do první třídy, teď on chodí do školky. Letí, letí včelka, asi takhle velká. Zdraví každou květinku, nače hrají sukinku. Letí, letí včelka malá, sedá z květu na květ, stejně jako loni z jara, usmívá se na svět. Mamičino česání nám přednese básničku Karolínka. Karolínka je také předškolačka a určitě už má připravenou tašku, víte Karolínko? Když mi máma včasně z rána rozčesává vlásky, cítím její teplé ruce, jak mi hladí a to z lásky. Letos máme v klubu spoustu předškoláků a předškolačka je Kačenka Jeníčková. Je jí 5 let a přednese básničku, která se jmenuje Maminka. Maminka moje, to je kytička, stará se o mě její ručička. Když jí mám u sebe, dobře se daří, ať svítí sluníčko, či hvězdy září. Básničku Neplač, Jirko, měl přednášet Jiřík a Eliška měla přednášet básničku Věnečky, ale poněvadž jsou nemocné, takže bez nich to musíme zvládnout i normálně. A poslední básničku nám přednese Tobík Oulehle a Tobík je nejmladší člen naší skupiny, takže já poprosím Tobíka. To mi hladí teplo v hladí srdce a mám na jim dají. A s písničkou Kdyby se v komnatách, určitě znáte pohádku Princové jsou na draka, myslím, že se jmenuje, nám zaspívá Evička Tchorovská.
nada žádná. Co mi trefí, ukáž na to svoje, ukáž na to svoje, šalala, můžeš mu přijít, tak se krčeme, šalala.